Je tu dubnový goldbreak a otevřeme si tento box OPG Platinum 2021-22 hobby. Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Čeká nás dubnový goldbreak poslední den měsíci, bohužel jsem byl pár dní nemocný, takže těch videí bylo méně. Ještě vám teď něco nasypu, tak aby v dubnu bylo aspoň nějaká videa a další program nás čeká v květnu a další soutěž. Nicméně my jdeme ke goldbreaku, což je takový free group break pro naše uživatele s gold účtem, kdy vlastně mezi všechny gold uživatele rozlosujeme všechny týmy v nějakém boxu, který na měsíc vybereme. Tentokrát padla volba na OPG Platinum 21-22, které byly za zvýhodněnou cenu za nějaké 4000 korun. A vlastně podle počtu týmu, což tady je 32, tak 32 z vás vlastně získalo nějaký tým. Samozřejmě se losovalo ze všech goldů, vy si otevřete takový virtuální balíček a tam zjistíte, jestli jste nějaký tým získali a jaký. OPG Platinum, otvírali jsme myslím celý case na našem kanálu, takže mrkněte. Je to první formát, kdy vlastně 12 balíčků po 12 kartách. Box stával nějakých 5000, což spoustě lidem nevyhovovalo, ale za 4000 už si myslím, že je to v pohodě, protože tam je zase více hitů v těch balících. Jdem se na to podívat a přeju vám hodně štěstí všem. Doufám, že nám padne něco parádního. Můžeme hezky rozbalit, uvidíme. Tak. Balíčky jsme neřízli. Jsou právě takhle strašně silné. Uvidíme, jak mi to půjde od sebe, protože od těch platinomek ty karty jsou takové dosti přichycené k sobě, ne úplně slepené, ale to tak drží tím materiálem. Měl jsem tam v jednom videu, myslím, odkaz na to, že se snaží člověk limitovat jako ten dotyk s těma kartama, což u těch platinomek vlastně jak jsou lesklé. Já si to posunu dozadu. A tak tam bývají často otisky a prostě lidi používá rukavice, což já třeba upřímně nemám rád, já nevím, jaký rukavice přesně, tak kluci zkoušeli, ale prostě ta manipulace je horší a spíš si ty karty poškodím tím, že mi spadnou z těch rukavic nebo je špatně chytnu, než tím, že si je opatlám. Navíc vlastně, když držíte karty takhle za ty hrany, tak je to v pohodě. Tak jdem na to, Johnny Goodrow, Kyle Connor, Alex Kerfoot a první hit je pro Rangers, je to rookie retro, Zach Jones, jako druhý hit máme Nilse Lundqvista, Mark Výroky, Sunset, ty by měli následovat tři nováčci, Wyatt Kaliak pro Chicago, Alex Newhook a Pavel Dorofiev, nějaký insert, Jeremy Swayman pro Boston a další řadovky Parayko, Rust a Zacha. Viděli jste, že hitů je tam víc v tom balíčku, i více paralelek. Celkově by mělo být 5 limitů na ten box, což já třeba kvitu. A za ty 4000, tam asi záleží na těch nováčcích. Jo. Ale tady tenhle ročník, když porovnáte teďka s 2023, který vlastně tady ty karty byly takové silnější, ty jsou zase tenčí, bývají častěji poškozené. No, tohle se mi líbilo o dost více. Contoa, Pacioretty, tady už víme další hit a je to opět rookie retro, tentokrát pro Devils. Nováček je pro Svetov, Lucas Raymond pro Detroit a Cole Caulfield pro Montreal. Inzet je Filip Gustafsson a Marký Ruky. Made Pink je Johan Gajovič. Pro San Jose Nedelkovič, Marner a Zach Hyman. Novky dám bokem. Je tady Caulfield, je příjemná trefa. Tak, tady máme nějaký die-cut insert, Darnell Nurse, Mika Zibanejad, Kapo Kako, Kemi Ork,
marky Rookie Rainbow, Jeremy Swayman marky Rookie, Simon Benoit, ještě Artu Rotsalainen a máme první limit, je to Rookie, ale je to Matt Kirstedt, kterého teda já moc neznám, Red Prism 46-199 Prism jsou dobrý. Ale jméno jsme úplně netrefili, ale trefili jsme kola Cofielda, ta dejkace je jedna na ten box, tak to je trefa. V druhé kolo Cofield pro Montreal, Meyer, Evers a Jonathan Toews ještě. Něčím příjemné. Musím tam mít jeden podpis k tomu všemu. Tak, Mikko Rantanen, Connor Hellebuyck, pardon, mi spadl Cam Talbot, Mason McTavish, marky Rookie Rainbow, příjemné Trevor Zegras, takže ten takrát dvakrát Anaheim, Marian Studenič, Parker Kelly a Red Prism druhá je Filip Forsberg, pro Nashville 24-199, Jeremy Swayman, Greenway, Anderson a Mackenzie Blackwood. Zegras, Cofield, McTavish. Na nováčky fajn, škoda, že vlastně tady jsme to poprvé viděli v tomhle ročníku, že těch karet je hodně. A ten nic se mění na tom, že za dva, tři roky ty hráči můžou být tak úspěšní, že i ty karty budou mít větší cenu zase. Chris Letang, Alexis Lafreniere, Cole Clutterbuck, Rainbow, Sebastian Aho, Rookie je Jack Ekman, Nils Lundqvist a další Red Prism, Robin Salo a tentokrát je to pro Detroit a je to Filip Hronek v dresu Detroitu 27-199. Třetí Red Prism, to jsem to moc neviděl, Suzuki, na insertu a řadovky Marchessault, Craig Smith a Patrice Bergeron. Johansson, Kempy, Malkin a další Anaheim, Rainbow, Kim Fowler a podpis Ryan Merkley pro San Jose, gratulace San Jose, podpis máme slabší trošičku, bohužel, nevadí Benoagru, Wade Ellison, Cole Perfetti na nováčcích, ty bychom měli mít insert, je to druhá diecast, tak tihle je víc v tom boxu, Svečníkov pro Carolinu, Texier, Olofsson a Niederreiter. No, takže podpis máme za sebou, žádná velká pecka to nebude. Ale ještě nám chybí dva limity a já osobně mám limity radši. Ještě základní podpisy, pokud teda není nějaké super jméno, ale... Takže Matthews, Bučněvič, Roslovic, tady máme Rainbow, Elias Pettersson pro Vancouver. No a dívejte se, hezky. Lucas Raymond, marky Rookie Violet Pixels 214-299, to si myslím, že je hodně dobrá trefa. Joaquin, Brett Murray a ještě Quinton Byfield. Sweet Selections Matthew Phillips a hradovky Nylander, Matthew Tkaček a Olivier Bjorkstedt. Takže Lucas Raymond zatím podle mě nejlepší karta tohoto boxu. A ještě mám čeká pět balíčků. Jdeme, takže v Petri, Victor Hedman, rozhodil užit, tady ještě Dylan Larkin a Joe Pavelski na Rainbow, Marky Rookie, Jeremy Davis, David Ferenc, Dakota Joshua a tady máme Cosmic Mark Rookie, Dakota Joshua
Teďka rozhodoval zápas Vancouveru, 66-499, tak to nemusí být úplně špatný limit. Další diecuts tedy, tak ty jsou asi tři, tak jsem to poplet. Quinn Hughes, Devrinkert, Bo Horvat a Dante Fabro. Tak jsem jako upřímně zvědavý, co bude v těch zbylých čtyřech balíčcích. Když už máme vlastně pět limitovaných karet i podpis. Je tam David Pastrňák, to je v pohodě. Takže to budou nějaký ty Sunset, Made Pink, úplně to tak. A ještě Retro Rainbow by tam měla být jedna. Zuccarello, Chabot, tady tedy Brian Rust na Retro. Nováci Ross Colton, Jake Lesishin a Spencer Knight. A Made Pink je Jordan Binnington. Parolka pro St. Louis. Kalen Edison. Insert, Sweet Selections, Grazlik, Hughes a Pastrňák na řadových kartách. Tak. Backstrom, Granlund, Hebrow, Jacob Chychrun na retro, Niklas Backstrom, Sunset paralelka a nováci Zach Jones, William Eklund, Jackson Case, Patrice Bergeron a na tu fotodriven Couture, Raquel a Tavares. To je trošku takový demotivující ty poslední balíčky, když už máte to nejlepší venku. Nejlepších asi v úvozovkách, no. Myslím, že tam ještě jako stalo se, že bylo více limitů. Musíme remontit. Je fajn. Tak Jay Gensel, Jordan Binnington, Brandon Point, Tyler Bertucci, další retro, Tyce Thompson, Alex Barré, Bullet, Oscar Steen, Sweet Selection Ryan O'Reilly a tady budeme mít Retro Rainbow a je to Oliver Wallström. Taky nic, co bychom skákali radostí. Kivirardy, Jordan Kyrou a Matt Heiskanen. Tak trošku nadšení do posledního balíčku. Jdeme na to, držím pěsti, ještě někomu něco. Ale když to vezmete, tak jako zase na hodně lidí se dostalo. Freebronek je fajn, ty Red Prism taky nejsou v kajdě. A tady máme ještě Violet Pixels. To mohlo by tam ještě. Takže bude 6 limitů, tak pojďme. Martin Nečas, Phil Kessel, Scott Perunovic, Retro Rookie, Sunset ještě, Joshe Baileyho pro Islanders, Cole Sillinger, první nováček, Taro Moreau, Raunanen, druhý nováček, Riley Damiani pro Dallas a tady máme Mikaela Granlunda. No, jako hráč šikovný, ale taky to nechceme tahat. Škoda. Škoda, ale šestý limit, 45-299, Violet Pixels, Chris Letang ještě na fotodriven, Dylan Dubé, Braden Chantobil, a poslední je Nick Schmaltz. Takže to byly naše OPG Platinum. Měli jsme 6 limitů. Lukas tady má asi nejlepší. Je teda Sunset. Paralelky. Binnington je fajn. A je dobře vycentrovaný, nebo dobře. Ta levá strana je jako větší, ale bývají, že jsou hodně doprava špatně. Dakota Joshua nemusí být špatný. Hronek, Kirstad a Forsberg, takže dva limity pro Nashville, takže gratulace Nashville. Myslím si, že dva limity pro Detroit, ten dopadl asi nejlépe s Raymondem a s Filipem Hrankem. A podpis teda. Poté do San Jose, Ryan Merkley. Takže to byl box OPG Platinum.
Doufám, že vám udělá radost, asi když to vezmeme, dostalo se na více týmů. Ještě tam je dost těch Rainbow. A Retro Rainbow se nám moc nepovedla, ale nevadí. Dostalo se na Islanders a příště zase zvolíme nějaký jiný box. My si teďka dáme soutěž, která vlastně v dubnu bude končit a máte šanci, můžete hlasovat až do 10. května. Takže můžete zpětně projít dubnová videa, kterých moc není, ale s tímto jich bude zase jedno více a napřed, že děkujete za soutěž a být odběratelem a máte šanci vyhrát dva boxy, nebo tři dokonce, je tam jeden box, je tam mega box od sběratelka.cz. Staňte se odběratelem, hlasujte a teď se teda podívejte detailně na to, jak vypadá naše soutěž. To je mě vše, já se budu těšit na vaše komentáře, nezapomeňte tedy dát odběr, sledujte i další naše videa, mějte se krásně, ahoj.